Takže čau, já vás vítám u dalšího videa a dnešní video je to info, takže bude to hodně krátké video. Doufám, že to nevadí. Abyste mi psali úkoly, a je to výhoda, protože budete ve videu. Klidně vás i pozdravím ve videu, ale prosím, jenom a jenom úkoly. Ne žádné otázky, chci jenom udělat úkoly, takže... Doufám, že jste to pochopili. Pát za posu, vaše lepasy crazy.